Dobrý den, jmenuji se Anna Cecílie Vodičková, je mi 10 roků, budu zpívat písničku Holka nebo kluk a moje registrační číslo je 2. Ať sedí doma, kdo chce jen brečet, to z chytrý knížky můj táta mi přečet. Kuráž je lepší než pytel zlata, tohle mě kdysi učil můj táta. Holka nebo kluk, je to asi fuk, dýchej zhluboka, ať ztratíš trému. Holka nebo kluk, teď už ani muk, nouze štěstí přeje odvážnému. Kdo chce boj vyhrát, do báky musí, chtějí mě chytit, tak ať si to zkusí. Bambitka v ruce, za pasem dýka, vždyť já jsem dcera od loupežníka. Holka nebo kluk, je to asi fuk, dýchej zhluboka a ztratíš trému. Holka nebo kluk, teď už ani muk, nouze štěstí přeje odvážnému.